Je to tady další Pet Simulator 99 update. Spoustu novinek a jdeme si je přečíst. Nové arény, nový peti, vajíčka, ranky, upgradey, shiny reliky, divine rarity, tier 6 enchanty, tier 7 poušny, Christmas day gift, slight event, OK, to si určitě dneska vyzkoušíme ten event. More hidden presents, let's go. Advent reward, diamond party, mailbox kámo konečně a další novinky. Co nás zajímá nejvíc, nové lokace a hlavně mailbox kámo, už to funguje. Takže konečně můžeme vylosovat výherce z minulých videí a dneska si uděláme soutěž, ale koukejte na celý videjko. Jsem ještě před update, ten koupil za 700 000 vajíčko, myslím si, že to je dobrý a jdeme farmit další lokace. Jako první hnedka kupujem, aha, musíš obnovit všechny své coiny, další lokace hnedka koupit. A teď už to bude těžší, teď už potřebuju 550 tisíc, to až, že si myslím, že to bude docela rychlovka. Hojím tady jedno TNTčko. Každopádně jo, jsou nové exkluzivní vajíčka. Tam jsou tak strašně krásné věci, že bych si klidně jedno koupil. OK, tak tady za 1600 robuxů, ale to je fakt hodně peněz, kámo, 1600 robuxů. Ale máme tady i tohle vajíčko, takže dáme si takovou sázku. Když na tomhle videu bude 100 lajků do 24 hodin, tak koupím nové vajíčko a otevřem si ho. A právě dám poslední TNTčko, aby vybuchl velký coin jar, co nám dá hodně coinů. A pojď, prosím, aspoň dvě cihličky. OK, mám téměř skoro dvě cihličky, takže jdeme hnedka na další. Na další lokaci potřebujeme cihličku a vypadá to, že to je konec. Let's go, takže rychle nafarmit nějaký coiny a otevřít nejlepší vajíčka a prodávat do Trading Plaza, aby jsme vydělali. Oni nejdou otevírat vajíčka, to si až srandu. Kamo, na té plaze to každý prodává, ale koupili mi, je skupujou, ale kupujou tedy Bera za 20, takže zkusím ještě tam dát jedno tedy Bera za 20. Za 20 000 je si myslím hodně dobrá cena. Každopádně pokud byste chtěli, můžete mi něco poslat do mailboxu, jo. Mé jméno je Jartex ITB, třeba pošlu něco já vám. Mám tady 650 tisíc a za něco bych to rád utratil. Takže jestli máte nějaké oferky, tak napošlete do mailboxu a napište k tomu, že offer, že třeba chceš za to 600 tisíc za exkluzivní vajíčko, já to buď vemu, anebo pošlu zpátky. Zkusím si vybrat daycare, hoši, ten daycare je teďka hodně OP. OK, 15 tisíc, špatná doba, ale jinak je to fakt OP. Ty kráso, to strašně chci toho Titanika, kamo. Vyměním ho, zaklně celý můj inventář. Fakt bych ho chtěl, to Titanika. Fakt bych ho hodně chtěl, on je strašně krásný, kámo. A že můžeš lítat na Titanikovi. To je prostě husté. Otevřeme si nějaký dárečky, vemu si tady toto, nebudu to dávat do celku a co napadne, ok, nějaký gemy. Jdeme to prostě otevřít rychle, jo. A ještě otevřeme, kámo, těchto 34. Kámo, tak to bude teda docela hodně věcí, co popadá. Kámo, já jsem to bugl, já pořád otevírám po 8. Kámo, já jsem to bugnul, já můžu mít infinity věcí. Ne, dobré, už se to odbuglo. Kámo, ale to byl docela dobrý bug. Na chvilku se mi to buglo, jenom na chvilku. Kámo, kdybych za to dostal ban. Ty kráso, nejzajdu hečovat a tak dále, no. To je hnedka nejsilnější pet, 365 tisíc. Zkusím ho ujednat na 600 tisíc, myslím si, že by to určitě koupil. Zkusím se zeptat, 600k, vem to, prosím, na video, já to pošlu na video, kámo. Dám mu dva klíče, kámo. Dva klíče. To musíš brát, kámo. Víš, jak je to pro tebe profit? Je jenom 1000 exist. OK, právě jsem utratil tolik peněz. A nejsem za to docela vděčný. Teda nejsem za to rád, tak to bylo to slovo, nejsem za to ani rád. Každopádně budu muset hodně prodávat, abych to zase dohnal, ale úplně v pohodě, jsem před updatem ještě nějaký gemy vydělal, takže nemusíte se bát, že tolik luzu, ale víš co, budu mít dobrý opět na natěžení, 300 tisícovej, však proč ne. To se mám za co docela stydět, no, ty kráso. Kamo, hoverboard zdarma, ty kráso. Čista nová, tak okamžitě, do Polar Express a dělej, rychle tam běž. Nevím, proč jsem na to klikal, ale pojď. Prosím, jak se další Titanic gift, abych ho mohl prodat, abych se to vynahradil těch 600 tisíc, kolik jsem to utratil. A pojď, ať máme něco dobrého. Máme tady legendární gift. No, další legendární gift. Dáme tady magnet flag, kdyby to ještě něco bylo. OK, tak už tady je vlajka. Ty coiny se budou farmit fakt docela rychle. Kamo, ale ty gemy, vidíš to? To docela jedou ty gemy. To bude zase nějaký, kamo, způsob na nějaký gemy, už to vidím. Každopádně, otevřem si dva large gifty. Prosím, ať padne něco dobrého. Z to taky může padnout vlastně Titanic nebo huge. A jako není to tak špatný. A máme v klanu 72 000 pointů. To si myslím, že to je dost. No nic, tohle bude asi celé video. Díky, že jste koukali. Pojďme na těch 100 lajků do 24 hodin. A jo, mějte se, čus.